Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Minecraft. Tentokrát je to už díl číslo 197, a protože je to takhle velmi speciální číslo, tak tady mám, jako už asi z názvu videa poznáte, taky speciálního hosta. Stejně speciálního, jako je toto číslo speciální, a není to nikdo jiný než můj kamarád a kolega House. Ahoj, Hausy. Zdraví všechny Minecraftyáky a Minecraft oh, a Tenhle po, po, pozdrav jsem si nemohl odpustit, ale počkej, ty si. Takže že tohle číslo je speciální a že já jsem speciální. To znamená, že číslo 197 není speciální a já taky nejsem speciální, jo. Ty mě chceš naštvat. Ty mě chceš naštvat. Chopil jsi to velmi dobře. Ne, tak jako, takhle, spolu ve videích se objevujeme poměrně často, spolu na fotkách jsme poměrně často, a tak to ti neubírá nic na tom, že jsi vtipnej, jako krásný, víš, originální. Já myslím, že už to nezakacáš. tě prostě... Každopádně, teda dneska jsem měl v plánu původně něco úplně jiného, ale protože jsme tady skejsli v kanclu poměrně dlouho, točili jsme ještě nějaký video. Ale hodin máš někde hodiny? 11. Je 11, je přibližně 11. Tak jsem si řekl, hej Hausy, pojď natočíme spolu nějaký video, budeme dělat nějaký kraviny tady u mě ve světě, House už to tady dlouho neviděl, podle mě, on si to někdy nedávno stahoval, veď? No já jsem chtěl do ochutnávek, jestli samozřejmě tvý fanoušci ví, tak mám, mám sérii ochutnávky, tam jako točím... Hej, hej, neděj si reklamu, jo, tady. Odkaz jo, jo, link na ho se máte v popisku videa. Ale tak jsem chtěl, já jsem říkal Pedro, já jsem chtěl natočit procházku Pedrovo světem. Mm -hmm. Což bych někdy asi mohl udělat, takže dneska mi toho moc neukazuj. Dneska ti toho moc neukážu, každopádně tady si nám to už moji, moji lidé znají. Věci do tříčky, mimochodem, když tady vidím takhle ty suroviny, tak já jenom ještě než budeš pokračovat ve svém parádním jako monologu, tak bych chtěl říct, že tady jsou samozřejmě nějaký komentáře z minula. V tom smyslu ještě můžu zmínit, že u minulýho videa bylo přes 11 000 lajků, což je fakt jako ultra raketa, když se že to bylo číslo 196. Dobrej, a je tam přes 2200 komentářů, což je. Já jsem už dislajků, ty No jasně, uh, což je jako magořina, ale v souvislosti s těma uh, itne, s těma surovinama, jaký tady mám právě teďkon v inventáři, tak tam někdo psal uh, něco o silktači, já to tady teďko nemusím najít, jo tady, do Sofy, Pedro prosím, proč to všechno kopeš silktačem, uh, stoje třeba chápu, stoje, stoje. Třeba chápu, ale uhlí, redstone uh, Psal to tam někdo v odpovědi Ale je to v podstatě asi uh, Zaprý kvůli tomu, že ušetřím nějak místo Protože když vykopeš, když vykopeš samozřejmě Uhlí, 64, uh, coal ore Jakoby oreček, tak to máš daleko víc těch, jak se tomu říká potom Nevíš, veď? Tak to zjistíme, počkej já bych to z těch koulů klasický. Ja, takhle, jo, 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 Ale hlavně asi tak nějak prostě ten co mám nejradši na používání a hlavně prostě je mi relativně jedno čím koupu, takže spíš to je asi, spíš bych řekl, že to je náhoda, než jako, že to je Já jsem si prostě línej, si teď dopáž vyměnit. <coughs> Přesně tak. To budeme, no. A ty si chtěl říct něco, něco, že točíš tady ochutnávek teda. No ne, a tam jsem právě chtěl natočit jako průvodce, no ne, ne průvodce, jako procházku toho tvýho světa. Že já by. Jakoby občas právě na, na tvůj let's playcky, koukám tak na chvilku, jo. Mm -hmm. Aby nepřehání to, zase, to, ne... to, toho... nepřehání. Ale mě no. vždycky vytáčí, že jako já, jak já ten tvůj svět neznám, tak ty vždycky jdeš kolem něčeho a já si říkám, to bych zrovna chtěl, abys tam podíval, abych jako viděl, co to je a ty, ty jenom okolo projdeš a nic a já říkám, to je sakra, sakra, sakra. <laughs> takže už jsem hrozně dlouho plánoval, až to stáhnu, takže já se těším, že to stáhnu a jako natočím to a věřím, že tam je spousta věcí, které ani třeba nevím, že tam máš nebo něco takového, víš? Takže mm -hmm. my, když jsme dneska začali vlastně natáčet, tak my jsme i řík... nebo tak jsme se tady asi tak minutu bavili o tom, co teda budeme dělat. Nakonec já jsem řekl, že něco vymyslím, teď tady teda bourám e, tuhletu pyramidu ne. na bíka. Já takhle, já vám řeknu, jak probíhá, když jste u Petra v kanclu. No, teď jsme točili video, že jo, <laughs> to bude u mě na kanále a bude to jako by, to je jedno, bude to jo, to je ale jedno. Ale prostě sedíme, já už jsem na kanálu se pak ale, že půjdu domů. Prostě už jsem pomalu na vodku a potom mě, hej, pojď natočíme video a já co, jaký No, pojď si natočíme video, po, já co budeme dělat, já nechci na... no tak pojď natočíme video. No a to později, se sedíme <laughs> video. Takže jo. <laughs> Neduchý, Každopádně jako? teď jsem chtěl říct, že teda odkopám tady tu pyramidu na ten beacon, protože jsem chtěl původně dneska stavit domeček pro beacon, tak aspoň si tady připravím jako tu půdu a ten beacon jako odkopů. Možná já se do toho ještě vrhnu dneska uvidím v tom díle, ale uh, ty jsi něco, ještě, ještě si něco tam nakousnul. A... Jo, uh, to bylo taky právě, my jsme se jako tady předtím bavili právě, co budeme dělat a podobně. A ty jsi říkal, jakoby, že bychom mohli udělat, že bych ti ten svět jako ukázal. A já jsem říkal, že to nechci, že jsem to dělal nedávno. A pak mi vlastně došlo to, co jsem řekl že to bylo ve 150. díle, ne? a vlastně 150. dílka kámo, je 47 dílů dozadu, ne? Což Tyle, je jako hodně, letí což je jako hrozně hustý, já si, víc pamatuju, já si pamatuju, pamatuju jak jsi měl stej díl mm. a bavili jsme se o tom a ty říkáš, kámo, stej díl, prostě raketa, představ si to, prostě 100 dílů. To je hustý, no. kámo, a teď máš těch kolik, 197. už bude dvou stej za chvíli. Musím se nějaký speciál, takhle hrozně to nebude World Tour, to bych nechal až zase někdy díl, protože za stolik ultra věcí se tady nezměnilo od té doby. Spíš jsme jako upravovali ty stávající. Jako jo, asi se tady toho změnilo dost, ale ne na to, nebo tak nechci každých 50 díl udělat world tour, to mi přijde fakt jako, no možná to není dost tak brzo, nevím. ale já mám připravenou takovou fakt specialitu, doufám, že se mi to pojede natočit minimálně Minimálně buď to bude paní Pedrová, nebo ještě něco možná lepšího uvidíme, no. Uvidíme, jak to se to Nebudu říkat nic, nebudu říkat to jsou nic. Spoilery. Ne, nebudu říkat nic, to je v pohodě. Hele, mohl bys zatím přečíst nějaký komentář teda třeba. Hele, mě to je, počkej, já to tady vidím, jo. Mě překvapil, že se Pedro překvapil, na, připravil, na to no, jsem se, já se každý... na druhý monitoru, půlka monitoru jsou jenom vaše komentář. že ten to, kluk tomu fakt jako dává přípravu. To musím říct, to musím říct, že fakt za posledních třeba 10, 20, 30 dílů se fakt jako připravu, jako by hodně poctivě si čtu komenty, ačkoliv fakt teda upřímně musím říct, že 2200 komentářů jako nezvládnu přečíst. Takhle, ale aby jsme u toho jako vycholování jenom skončili, tak já jsem jako předpokládal, že u toho komentáře mám vždycky napsáno jako, kdy ten komentář byl napsaný. A já jsem čekal, že tam bude všechny ty komentáře třeba před hodinou, víš, že si vzal třeba posledních 10. A to musím my. říct, že tady hele, před dvěma dny, před třemi dny, před čtyřmi hodinami, před dvěma o, dny. No takže je vidět, že Nejste teda asi celá náhodně, ale vybral to, to aspoň průběžně. Teda. Tak. A co je další důležitá věc, co musím změnit, je to, že se snažím vybírat i komentáře, které třeba nejsou nejlajkovanější. Samozřejmě většinou nějaký, který mají hodně lajků, těch si jako všimneš a pokud je re relativně normální, Uh, tak si, jakoby, tak si ho tady napíšu, ale snažím se cíleně vybírat komenty, které jsou jakoby úplně, nebo který nemusí být lajkovaný a hlavně vybírám komenty, nebo snažím se vybírat komenty, ty aspoň tak trošku jsou inteligentní nebo smysluplný, že to není tak, že napíšou ty lidi úplně hovadinu a je nejvíc vylajkovaná, že to vyložím, že musím přečíst, takže to je taková trošku ochrana. Snažil jsem se najít nějaký negativa, našel jsem tam nějaký, já jsem ti to dokonce říkal, že tam někdo psal, že jakoby tyhle ty díly sice mají hodně lajku a podobně, jo, jo, jo. ale že už to není to, co dřív. Uh, na jednu stranu je, jako jsem říkal, že asi ten týpek má pravdu, už nevím fakt, do to psal, abych jako furt se tady nechal, protože všechny ty ostatní komenty jsou jako chvála. A to jako nechci, já to nechci číst, jako abych si tady jako hunil ego nebo něco takového. No jastě. A že relativně je pravda, že i když, jako by na druhou stranu musím jako by sebe kriticky říct, že teďka za pár posledních dílů jsme poslali tady, tady to, což ti můžu ukázat, mimochodem. Tady toto je v podstatě úplně plně automatická farma na dýně, tady to je plně automatická farma na Manúny, která očividně zase nefunguje. Doufám, že Takže to... zase tak automatická, zás nebude. automatická nebude. A tady to je na, na ty, na sugar A funguje to tak, že tady dole, to ti taky můžu ukázat, je vodní proud. Nefunguje to na principu hopru, ale na vodních proudech že ono to tady spadne, ono to svede do vodního kanálu tady a ten pokračuje až do mojí tříčky, o, tady je to na vedy. Takže to je docela zajímavé, to jsem takhle mohl zamachrovat, ale teď zase nevím, proč tady až to Když to bude fungovat, tak možná bude smut Mimochodem tady na té farmě je zajímavý, tady na těch farmách je zajímavý to, že vlastně to je, funguje to na principu kontrolního jakoby melounu nebo, nebo tý dýně a vždycky ten, když vyroste, tak to spustí celý ten obvod a zajímavý taky je to, že v podstatě já mám napájený jenom ten jeden piston, protože ty ostatní pistny jsou jakoby, nebo je to slepený v podstatě těma lepícíma blokama, nebo nemám napájený jeden ten piston, mám napájený všechny, ale je to slepený těma blokama, tady těma, ne mám tady jenom jeden piston, to jsem chtěl říct, <laughs> jsem v tom takhle, teď jsem se v tom, se jo, teď jsem se ztratil v tom, mám tady jenom jeden piston, Tady posune no, no, no. všechny ty bloky a vlastně odrazí všechny ty proto to jsou jasně, já jsou no, jasně, tyhle. No, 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 no. A další výhoda tady toho je, toho slime bloku, že ono to odrazí úplně dozadu, takže je jakoby hrozně malá šance, ne-nulová, že jakoby to nesklidíš ten item. Že, že jako by jo, jo, že ty itemy, co tam padnou, se jaky odrazí. Že ty itemy, které on to sklidí, tak to narazí, tak to odpálí hrozně daleko, takže jo jo jo, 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 jo. Jo, je, je to, jo. Jo, je to, jo. je to dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Akorát tady teda nevím, proč to zase neroste. Já doufám, že se nám zase něco neodkopnul, nebo tak, protože já jsem tam, já tam určitě něco odkopnu zase. No jo, to se celý ty, uh, ale tady to všechno vypadá, že funguje, ty Tak já tam zkusím dát tu dýni. Teda ten melon. Já tam zkusím dát, uvidíme, jestli to bude fungovat. Dostanu se tam k němu. Zdam... <laughs> no jo, jen si to rozkopej, jen, jen si to rozkopej. Já se tam k němu nedostanu. Počkej. To zvládnu. Ale to zvládnu, To káme. jsou na to To na mé zvládnu, jak sviň. Haha, ha. oh, oh yeah. Já myslím, a... že je důležitý to, jak sviň. Jak jak sviň. Témhle... Jak sviň? No, já jsem ale viděl někdy na Facebooku obrázek s toho. houbou, kterou říkali, houba jak sviň. Houba jak sviň, to je na stream. A teďko Nirka dával nějaký status, jak sviň, baví mě to, jak jo, sviň. Jo, jo, jo. A tohle, jak sviň je moje hláška, zakra. To bude jako mezinárodní slangový výraz youtuberů. Oh je, yeah. viděl jsi to? Tady ty dva zůstaly, protože vždycky tady z toho teda něco jako by. když ten jeden milou neměl tady, že jo, ten kontrolní. No, on tam ale on tady vyroste, on tady vyroste. Jo, takhle, jo, ale ale jo. dřív jsem měl dělal tu chybu, že jsem tady odkopnul tenhle ten blok, a jak by tady tenhle ten blok nebyl, tak by to nefungovalo, jo. To je kvůli celá pointa. takže dřív já jsem s tím měl trošku problém. Jinak, pokud ti ji přijde, že mi klesají FPS, tak mi klesají FPS. Já jsem, si se říkal, se já jsem si to všiml. Uh, je to kvůli té třídičce, já s tím budu muset něco dělat, protože ta tříčka je fakt jako masakrní a hlavně já voca jsem tam dal třídit i temy teď, takže. Takže bohužel, jako by mi teď padají FPS. -ka. Mohli bychom se jít podívat jako třeba do vedlejšího projektu, kdyby tam nám určitě FPS jako padat úplně nebudou. Ale ta třička je fakt ultra náročná, už jsem to řešil i s dalšíma lidma a budu to muset nějak prostě pořešit, protože to není úplně jednoduchý. Chtěl jsem ti ukázat taky, taky takovou novinku, kterou si možná neviděl, což je takový výtah můj výbušný. Ale ten zatím taky ještě je ve fázi, jako kdy. Mimochodem tady bude cesta pak do těch, do těch farem, takže ten je zatím taky ve fázi, počkej, ještě jednu věc teda udělám, jenom tak jako rychle, že jsem si tady přečet zrovna na komentář a tam někdo psal Patres Game, Patres Game to je hodně podobný Pedro's Game teda. <laughs> Pedro, mohl by si to svoje město nějak pojmenovat například Pedro's City, alebo tak a urobit velký nápis na nějaký hore a osvětlit ho jako například Simso, no v coch, nápis Springfield. Takže to mi přijde jako docela dobrý udělat nějaký nápis jako. Hele, mě to hlavně teda připomíná dosti, nápis ty. Hollywood, že jo. Nebo Hollywood, no jasně. No jasně. A plus tady mám ještě poznámku odpadkové koše z minula, což jsem si minule napsal. ale já tady nemám žádný cedulky. Tak já doufám, že je budu mít tady. Plus tady mám ještě nápis odpadkové, mám tady nějaký cedulky, taky tady nemám žádný. Mám Mimochodem tady... o tom jsme se nedávno bavili, když jsem u toho nápisu Hollywood, tak jsme se minule bavili o tom, že sdílíme jeden takový velký sen. A to je to, si na ten nápis šáhnout. Takový v Na no, to je nápis na Hollywood. Možná nás zavřou, ale. Odpadkové, odpad. Kové, to, je to je docela zajímavá věc, to ti řeknu. To mě někdo napsal komentář. To jsem že... Se viděl, jsem má, tady máš takovou tu poznámkovou nástěnku. Jo, jo, tady mám poznámkovou nástěnku, to je jako jo. Tady Něco mám... podobného máme v kanclu, hele. Tak, tak to jo, má... <laughs> nic to není splněný. Ale ty odpadkový koše, to je zajímavý hrozně. To někdo navrhnul, že bych mohl tady různě po světě vystřelat do ložnice, já nevím, <clears throat> prostě u nějakého to, u těch farem, jo, prostě nebo na no, ústří no, no. farmy. Dáte jako by vždycky nějakou česku, tady to teda není, ona to není odpadku, koš, do který by hodil tu věc, mimochodem moje nová ložnice. Oh. A tady ti můžu, tady ti můžu předvíc, když jdu vyspat, Tak tady takhle jako, počkej, tady takhle jako, tady mám jako skříň šatní, to no, je no. jenom tak jako na A tady vyhážu takhle prostě věci, že jo. čeko jako se slíknu, vyspím se, asi se teoreticky můžu jako vyspat. Jo, ne on, tak ještě. nemůžu. A pak ráno vstanu a udělám. Uu. A jsem oblečený. Že oh! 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 by to chtěl automaticky slikání, víš? Mít, no, tam, kři... mít tam, nějakou stývičku, nebo nevím, jak se jmenuje no. holka v Minecraftu, tam a tě slikala. Bugují textury, víc? tady vidíš to? No to jsou cheaty, že jo? Ty Co máš, ne, já mám ty cheaty, no. Ty jsi tě... těžil, ty, vlastně to jsme říkal, že vlastně ti chyběly diamanty, tak jsi nainstaloval nějaký no. ty neviditelné textury. Přesně tak. A šel tak. si dolů. <laughs> je to jasný, no. Přesně prostě. tak, ale takhle každopádně ten dotyčný navrhoval, nebo dotyčná, tuším. Že bych třeba tady měl čestku a do té bych dal nějakou věc, kterou jsem tady našel, nebo tohle, než bych šel spát. A ta by zase měla nějaký plivací systém, nebo něco, co by mi naplivalo do nějakých vodních proudů a ono by se mi to samo uklidilo do třídičky a ty odpadkový koše takovýhle bych měl po celém tom světě, že by mi to svážilo do té tříčky, víš, že bych to tam hodil. Jo, a to, je ho, to je hodně zajímavé. štěstí, no. Je to takový projekt, myslím si, že další stovka, jako víš, že po, 200 do 300 budeš ten odpadkový koše, víš, 200 prostě. <laughs> do 300. ty díly tí se budou odpadkový koš v ložnici, odpadkový koš tady sklenu, odpadkový koš v nedru. <laughs> to je pravda, okay. kámo, to je pravda. Jak to uděláš ale v nedru? No v nedru to nejde, no jde to taky, ono to deplyvat přes portál nějak, jde jo. to, hm, jde to no, jde to. Hele, kuřata tady jsou, vidíš, všechno tady mám prostě ne. Mimochodem tady to je špatně, tady má být žlutý, to taky někdy musím opravit. Ale tady to je ten výtah, který teda nefunguje teď, nebo jako není úplně ideální. No. Tady ještě něco jsem asi zkoušel, nevím co, asi tam nahoru nebo něco takového, nevím. Ale já už se vrhnu na nějaký ty komentáře. Pedro, uh, Creeper970, Pedro, udělej, aby se na bíknech měnily barvy pomocí sticky pistonů a redstone hodin. Já to tam mám dokonce v tom poznámkovém v tom poznámkovém bloku jako poznámku. Mám tady ten vedlejší projekt. Jo, mám to tady mlín, mám to tam, tam už mám cestu. A já jsem původně tohle to chtěl udělat, že jsem chtěl udělat jakoby tu velkou pyramidu, víš, na ty bíkny. No. a mít tam jakoby pohyblivý skla s tím, že by mi to může potom měnilo ty barvy. Ale pak jsem přesně, já jsem ti taky dneska asi říkal, že by to bylo potom tak strašně jako náročný a ten přínos by byl úplně nulový, že jsem si řekl, že fakt se na to jako vyprnu a Jak že prostě... Nulovej, musíš pobarvit bíkny. <laughs> to je prostě kámo. tady je ten, tady je, zákon no a počkej, já teď no ale nevím, kde mám. Ty jsi se ztratil ve vlastní změti. Já jsem se ztratil, no. Chodeb. já jsem se ztratil, tady někdy by měl být ten mlín. Tak počkej, to je jako pochopitel, máš 197 dílů, hele. Počkej, mlín 90 bloků, tak to je von, tak to tam mám nějak, to tam mám nějak popsaný, jako. Tady je mlín, tady je cesta k mlínu. A proč tady mám označený, že to je mlín tady to? Tady mám označený jenom nějaký, že 150 bloků písečnej blok, písečný uh -huh. důl a takhle. Brachanet psal, Pedro, při tomto děli komentál. jsem zjedl 4 balíčky chipsou, 1,5 litra kofoly Nerob také ukecané díly často, lebo získám 10 kg navíc, to je jo. No. Protože já jim vždycky říkám, zkoušte si... A teď, si, co... si představ toho, toho týpka, který jsou ale jak tam sedí dneska a říká si, o sakra. <laughs> a A má kolem sebe ty, ty, ty věci douf, doufám, prostě. že dneska konečně budu dělat něco záživného. <laughs> jo, no, to... jo, no, jo, jako asi jo, asi máš pravdu, do. no. Ne, tohle je tvý letní sídlo. Tohle je mi jakoby letní sídlo, nebo jaká to jako pamatuju, To kdysi dávno, to už je docela dlouho, když to stavil, když si dělal kravín. Hodně dlouho, To jsem viděl kdysi. Ten kravín takový jako, neříkám, že v ten mlín Docela ten si myslím, že je docela hezký. Jako na to, že já nejsem stavitel, je docela hezký. E, trošku mi mrzí, že jsem to kolo neudělal trošku jinak. Možná, že by ho někdy mohl taky předělat. Mě by se líbilo, kdybych tady jako tu vodu navět jako ze zhora do toho kola víš. Ale jako i tak si myslím, že to není úplně hrozný na mě. Že to není úplně jako špatný, no. Jo, takhle, jo, takhle. že by tady byl jako takový, jako na, na, na. Ne, na lef, si mohl zvednout na... tu řeku, víš, prostě. celou no, tu tak řeku tam, ale zvednout třeba o pět bloků, prostě. No, jasně. Upravit ten terén, aby to vypadalo jako přírodně. Přesně to. To by si mohl zase dělat v těch dílech od 300 do 400. <laughs> musíš plánovat dopředu, víš, jako. Já myslím, že to dá. Ale nejdřív tady uděláš odpadkový koš. František Člupný psal. Pedro, co kdyby si udělal automatický přísun jídla a hraček mazlíkovi? Určitě ne, hele, kámo, protože uh, to by potom s tím mazlíkem nebyla vůbec srana. Neříkám, že je teda, protože já mám na na tu nejlehčí obtížnost a v podstatě ho vůbec nemusím kromit, vůbec mu nemusím chodit, kdybych si ho nevšiml 40 dílů, tak se nic nestane. Takže to je jakoby taková trošku výhoda mazlíka. Možná, jak jsem říkal, by ho někdy stížil. Ale my jsme se ještě nedomluvili, nebo ještě jak jsme nakousli ty komenty, tak to musím říct, že si fakt poslední dobu jakoby na tom dávám záleží, že ty komenty fakt jako procházím. A ono je se to, je to hustý, jak se potom to odrazí na tom vlastně, kolik těch komentářů tam je, protože myslím si, že fakt 2000 komentářů nemám u žádného normálního let's play, jo. A to je prostě fakt jako masakra, jak ty lidi začnou jako reagovat na to, když ty začneš reagovat jako na ně, víš, jako jakože... No jasně, no. To je hrozně zajímavý na tom. Pak tady psal ještě poslední komentář, teda přečtu, když už takhle mluvím o těch komentářích, které je teda poměrně dlouhé. tak já to nějak zkrátím. Psal tady Petr David. Ale já tak já ho tak to Petr, nějak jako zkrátit. Petr David, jo. Let's play na Eden sleduju už fakt dlouho a během té doby se vystřídalo pár jmen, která přibyla nebo naopak ubyla v seznamu mých odběratelů. Ke sledování tvých videí jsem se dostal náhodou. A to asi už z tého dílu téhle série. To tak, to jsem tak v půlce, to byla, tak, to byla ta půlka za chvilku, že jo? To jo, Pamatuju si, že, ten že jsem tenkrát byl nemocný, vzal jsem si dovšu, abych se vyležel a narazil jsem no. na tvoje video. Dovšu. Do, dovšu. <laughs> ne, to má napsaný, jo, dovšu, má to správně, týpek píše docela dobře. Tak si mě zaujal, že jsem si během toho léčení schlédl všechny tvoje příspěvky zpětně a koukat už jsem nepřestal. Chci, abys věděl, že plně souhlasím s názorem, že lidem okolo sebe rozdáváš dobrou náladu a radost a jsem upřímně rád, že na české YouTube scéně je pořád někdo, kdo tohle dokáže. Za mě jsi jednoznačně TOP. Děkuji za to, co děláš. Mm -hmm. jsem si minule, minule jsem jako uh, zase machroval, že jako nebo jako, že bavím lidi, víš, tak na to takhle odkazal. Každopádně děkuju moc, hrozně moc díky, fakt si vážím toho, vždycky, když mi napíše někdo takhle, takový vokom jako, minimálně si myslím, že fakt je jako staršího data a teď to nemyslím ve tak mi to vždycky potěší, když potom jakoby uh, to není nic proti jakoby mladším divákům, který samozřejmě mám taky rád, ale přece jenom u těch starších lidí je to fajn jako vědět, že člověk dokáže jako zabavit i ty starší jako jedince, takže hrozně moc díky. A vzhledem k tomu, že si týpek vzal dovčů, tak předpokládám, že jako dovčů si v, jakoby ve škole nebereš. Ale, když... vý... Ment je teda výjimka. Trochu, no. Ale hele, víš co, chci víš, jak poznáš, že ten člověk, co hraje ten Minecraft, už je jako fakt za vodou? Jak? Když si staví někdo jako sloupec k tomu, aby pokácel strom a no se ho staví z líny, nebo ze dřeva, nebo z poblu, <laughs> to a ty je si ho stavíš prostě z iron Mohl bych Kámo? jít z Kámo! Z by to bylo lepší, ale. To, to je už je pravda. ten další level, to už je ten další level do další série. A vůbec mu to chtě... divný. a pak jsem ještě říkal dneska, jsem si dělal strandu, to vám ukážu teda. Já mám takový testovací svět dneska, kde jsem si právě zkoušel nějaký ty věci, jako co budu je to tohle. Zkoušel jsem si tady nějakou tu pyramidu a tohle. Tady nějaký ten obvod jenom jednoduchý, zkoušel jsem si tady co taky v plánu udělat nějaký automatický jakoby farmu na zasázení A říkal jsem, až budu osvětlovat svět pomocí bíknu, tak budu nejvíc top, kámo, úplně. Až prostě osvětlení budu dělat bíknem a já říkám, hele, bíkny svítí. To by byl největší Friday, když měl svět osvětlený bíknama, prostě ne. A to myslit, je další level. Ne? To je prostě další level, jak svěň jako. Ale tohle je takový můj rádoby testovací svět, který jsem udělal, tady mám třeba testovací tu farmu, že jo. Že dost věcí si tady jo, jako zkouším. Že jako by za kamerou teď třeba tady někde jsem začal Tak takhle dělat. je to třeba, že jo, to by se jako normálně Právě, nedělal, tak jako právě, právě je to třeba a hlavně tady někde teďkon jako plánuju ještě tady někde se objeví, jako by tady jsou třeba ty výpekárny a takovýhle Tamhle mám trapku, vlastně to už je taky docela starý. Tady mám dokonce možná i někde třídičku jako Ale já ti někdy koncem... ukážu můj starý testovací svět. Tam ještě jsem kdysi si mé koušel, ještě když ve hře nebyly pistony a byl jenom piston mod, že mm -hmm. byly pistony, jo? Že dřív ve hře nebyly pistony, ale vlastně pistony byly, si musel nainstalovat mod a tam ty pistony byly, byly takový bílí. Tak to já jsem se tam zkoušel, že a teď už tam ty pistny ani nemám, mám tam jenom to místo na ně. To je a hustý. pamatuju si ještě hned, tak pistny vyšly, jak jsem tam s nimi zkoušel, co vlastně je možný, že jo, jak jsem si stavil různé takové ty schody nebo taky ty vlny, že jo, z, hmm. Z pistnů, že jo, když tam je třeba písek a tak podobně. Takže to už zase, a takhle, a zase na druhou stranu 90% těch věcí mi tam nefunguje, protože prostě už se tam není tolik tolik změnil, že... To je mimochodem přesně to, to, je mimochodem přesně to čeho já se teď bojím, protože nevím, kdy přesně má nastoupit jedna devítka Minecraft. Jo. A jakoby přesně jak ten týpek říkal, k tomu jsem se taky chtěl ještě vrátit, vrátit tak ten týpek, tady jsem si zkoušel mimochodem obchodní centrum pro Skyblock třeba ještě. Wow. Tohle to mám na Skyblocku postavený, něco v tomhle stylu. Tohle to teda ne, ale na Skyblocku ještě tady mám víc věcí podobně. Ale tohle to je přesně věc, kterou jsem chtěl říct, že teď někdy brzo má přijít jedna devítka Minecraft a <coughs> A já vlastně nevím, jak se ten redstone změní. Tam budeš mít dvě ruce a podobně, a vždycky v každý verzi pomalu se změní chování redstonu. Nevím, jestli to je cíl nebo ne. Ale já se trošku bojím, když on pouštět do nějakých těch jakoby redstoneových staveb, nebo přesně i do nějakých uh, složitějších farm třeba na ty stromy a podobně. Já už jsem viděl i nějakou farmu na stromy od Mambo Jumbo nebo od někoho takového, který jakoby, kde využíváš dvě ty ruce, kde využíváš obě. Že v jedný máš jakoby saplingy, tuším, a v druhý máš jako sekirku. A vlastně ty to dáš úplně EFK, že stiskneš jakoby v obě dvě ty tlačítka na myši. Jo, takhle. jo, jo být a ono to furt sklízí. Furt, sklízí, furt, sklízí, furt, sászí, furt sklízí, není tam vůbec vidr. Ale já si říkám, že bych radši právě s touhletou farmou třeba počkal právě na tu jednu devítku. kdyby náhodou se něco změnilo, tohle přidali, ubrali přece jenom ty snapshoty, nevím do jaký míry jsou jakoby funkční, do jaký míry můžeš spolejhat na to, že takhle to bude fungovat a podobně. A takže i proto jakoby teďko nechci se pouštět do nějakých jakoby složitějších redstoneů, spíš jsem právě udělal takový ty jako jednodušší věci a jakoby docela, nech to, nám bude blbě mým diváku. Hauzy, to, hauzy já, nedělej to, to, to Hauzi! si jsi Tak. Ne, hele, já si myslím, že už jsme toho dneska okecali hodně. Už tady natáčíme přes 20 minut, což si myslím, že stačí. Dneska jsme teda toho moc jako neudělali, za to se vám jako omlouvám, ale na druhou stranu to byl zase takový trošku zvláštní díl. Ale já... Jak... zaspomínali <sík> jsme, přečetli jsme jsi komentáře, tak, jako zpráce. práce, si bíkny. Zbořil že? jsem dva bíkny, jako podívali jsme se do vedlejšího projektu. Máš plány, hele, na dalších 500 dílů? <sík> prostě. 500 dílů prostě v pohodě. Lidi, takže tímhle tím dílem slavnostně slibuju prostě, že 500 dílů bude, jako nemusíte se bát. Od 200 do to hodinu, je bude... Budeme to koše a co pak budeme dělat od 40. schánět od 300, bíkny na osvětlení. Stále, schánět bíkny, jo, vlastně, ty krásné. To je byla top, kámo. A další, další, až budeš <hým> jako fakt tak můžeš třeba nahradit veškerou hlínu v tom světě, třeba diamantama. <hým> veškerou hlínu v tom světě. Ale kámo, mohlo by se jmenovat Diamond City, jako v tom. Jako v... Teď jsem to točil. Ježíši, teď to je taková hra, kterou nikdo Fallout? na, nikdo na ní ne, jo, nikdo na ní nekouká, všichni točí. Uh, Fallout, no tak tam je Diamond City, ne? Tak mohl poslat Diamond City nebo Beacon City. Jo, že udělat to úplně jako z Beaconu a diamantu jenom. To bylo dobrý, ne? Nic, nebudem to prodlužovat. Já každopádně toho, tobě hrozně moc děkuju za tu ochotu, protože po dnešním náročním dnu e, fakt jako moc díky, ale říkal jsem si, že i pro vás by to mohlo být takový trošku zvláštní. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě detaily like, budu za to hrozně moc rád. Link na Havzu v kanál budete mít v popisku videa, takže se na ně určitě mrkněte. Jak říkal, točí tam ochutnávky právě z různých map. Je to jeho asi nejpopulárnější Minecraftí série vůbec, možná dá se říct. Jako. I přes Skyblock, který byl u tebe, i vlastně u mě byl hodně populární i přes... Technik, technik pack, tenkrát vím, vím, že, já jsem koukal potom na nějaký... No, na Skyblock jsem na tebe koukal, no. A na nějaký, na nějaký ty tutoriály kdysi dávno. Ale to budeme řešit někdy jindy třeba. A třeba někdy se dočkáme Třeba někdy se dočkáme nějakého pokračování, uvidíme, no. Každopádně díky ještě jednou tobě za to, že jsi přišel, díky moc vám za to, že jste sledovali až do konce. Pokud se vám díl líbilo, rozhodně like, budu za to hrozně moc rád a budu se na vás těšit v příštím let's play ze hry Minecraft, kde už konečně teda postavíme zase nějakou stavbu. Díky, mějte se a ahoj. Já děkuji za pozvání a taky se mějte. Čau, čau.